No, to je dost. Hele, já už musím jít pryč. Vidíte tamhle ty 3 holky? Tak ta, co má tu bílou koupací čepici, to je Jana. Aha. Radím vám, jděte na to chytře. Je to ženská, má za uším. Dobrý. Hele, půjč mi to, já jdu do vody. S to vem. Holky, sledujte. Přesně pro tebe. Neblbni, on jde k nám. Nešla byste do vody? Si bytelně zaplavem. Já? No, říkal jsem si, že si zaplavu s Janou Vodičkovou. Seš Jana Vodičková, ne? Ale já... No jasně, že to je Jana Vodičková. Víš, Jano? Hele, odkud zná tvoje jméno? Jaký troufano. Nádherný. Ty válíš. Normál. Víš, to je těžký. On je na mě vysloveně zlej. Stejně jsi do něj zamilovaná až po uši. Tak co? Myslím, že jo. Víte, co mi řekl? Že si uděláme na hodinku vejlet autem. Je ohromnej fakt, fantastický. Tak padáme. Hele, puso, musím na tebe něco vybalit. Já nejsem obyčejný člověk. No, už ti to došlo, jo? Jasně. No. Ty taky nejsi obyčejná bukta, že jo? Obyčejný smrtelníci patří k obyčejným smrtelníkům. Kdybychom si zadávali s obyčejnýma smrtelníkama, tak by nás to co? No, zahubilo, že jo? Tak co? V potoce jako pstruzy? Nebo v bahně? Proč v bahně? Tak holt poezie na trávníku, no. Jano, ty jsi tu sama. No s Kristou, ne? S Kristou? Tady nebyl takový menší, fousatý mládenec? Byl? No byl. Odjel s Laďkou autem. S Vlaďkou. Už by ale měli být zpátky. Hele, tamhle jsou. Kecáš. Tak já se teda vytahuju, jo? Tak mě sledujte. S dovolením. Svaž mi ruce. A nohy taky. To jsem teda zvědavej. Počkejte, já vám musím něco důležitého, počkejte! Moment, já jim jenom něco ukážu. Že, počkejte! Pane, vy jste byl s touhletou dívkou? Samozřejmě. Tak to si dávejte- se čo odskáčete? Vy Ale neskákejte! ne, Puste mě, člověče, vy nevíte vůbec, co jde! Počkejte, to je omyl! Ať skočí. Prosím, nevychyťte se do toho! Ženská nešťastná.